Vás tady zdravíme, tady Zerou zase. Ahoj. Jdeme na další díl, dneska to bude 9. díl. A řekneme si výsledky. Takže za další týden Eda má kolik? Kilo? 74 kilo, takže skvělý výsledek. A k tomu máme, když jsme se koukali vlastně od začátku 15.10., kdy jsme vlastně to nějak řešili, tak měsíce? Přes 3 měsíce, no. Tak za 3 měsíce minus 10 cm přes horní břicho a spodní břicho. Což je strašně dobrý výsledek. A zároveň i udržel celkově ruce, že jo, hrudník a tak dále, jako ty svaly tam má. Takže paráda. A Edo, jak se cítíš? Cítím se líp a líp. Dneska dáme vršek, takže uvidíte vršek, jak odjedem. A Eda rýsuje, je to vidět, že jo, na něm, zároveň se neustále zlepšuje pohybově, maká, dře. I v neděli ráno, jako dnes. Přesně, neděle ráno, 8.00. Když to chceš, tak si pro to co? Jdeš. Yes, takže jdeme na to. Nebo jestli chceš ještě něco zkázat lidem, kteří to sledují, kteří tě vidějí. Prostě nepřestávat. Hlavně děkuju lidem, co mě podporujou. Si toho vážím. Čím dál tě víc, viď? A je to dobrá motivace pro mě, naopak já můžu motivovat další lidi. Prostě to jde, buď to chceš nebo ne, nic mezi tím. A jde se dál? Jde se dál, nepřestává se a maká se. Takže mějte se. Ahoj. Máme po tréninku s Edou. Myslím si, že Eda makal hodně, tak co, jak se cítíš, Edo? Dobře, skvěle. Dobře jsme udělali dneska. Myslím si, že progres byl. Po ránu si zacvičí takhle, výborný. Tak já ti díky. Taky. A zítra další trénink. Čau.